Pojďme na kategorii, kterou mám velmi rád, kategorie jednotlivců zlato muži. Každopádně za těmito střelci, za Honzou Vožichem z Plzně a za Mírou Termerem z Vršovic, Praha, vidíme prostějovské trenéry. Magdu Robovou za Mírou Termerem a Hanku Majerovou za Honzou Vožichem. Což jsou vlastně sestry. Ano. Takže aby nám ty rodinné ságy nekončily, tak obě sestry nám tady dělají trenéry. Ano, ještě štěstí, že je to poslední souboj, jinak bychom vám ještě představili ještě víc majorů. Je to tak. Souboj mládí a zkušenosti. LK Plzeň 1935, pán Jan Vožek. Honzu jsme viděli dneska už souboj družstev. A i střelec Jaromír Termer. A Míra je skutečně doajen české lukostřelby. Nesmírně zkušený, charismatický lukostřelec, který je vlastně i reprezentačním kolegou Honzy Vožecha. Jaromír Termer reprezentuje svůj klub Sokol Praha Vršovice. Jan Vožech, první LK Plzeň 1935. Jaromír Termer začíná. A uvidíme, kam bude směřovat jeho první šíp. 9. Je ta kvalita, Jaromír zde ještě nestřílel dneska. Ano, se zkušenostmi nezamává ani taková finálová střelnice na náměstí v Prostějově. Přesně tak. 7 vlevo. Srovnáno. Takže bude opět rozhodovat poslední šíp. 9. Na Jaromírově tváři jsme viděli mírnou nespokojenost, ale přesto 9. Takže rozhodl opět poslední šíp. Obod ve prospěch. Marťo. 27 bodů Jan Vožech. 26 bodů Jaromír Termer. Honza Vožech se tady ujímá vedení 2-0 v tomto mimořádně kvalitním souboji. Kdy po prvním výstřelu do modré vlevo našel ten správný střed a zaskoroval 20. Hana Majerová je Honzovou osobní trenérkou, ale zároveň je také trenérkou reprezentace. Takže spolupracujeme. Pánové, zrovna jsou poslední možnost vidět známou prostějovskou tvář, čestnou předsedkyni prostějovského kostelského klubu Magdu Majerovou. Teď tady máme její dcery, musím říct, že Hanka Majerová a Magda Robová jsou přítomní každá na druhé straně toho podia. Nicméně i jinou chceme zatleskat. Ano, jsme velmi rádi, že se oslavuje tak krásný klub, a letošního mistrovství tady u nás v Prostějově, prosím, velké díky.
Byli jsme... Takže se zdá, že ta sedmička od Honzy vlevo nebyla sedmička, ale šestka, takže po první sadě máme srovnáno. Takže jsme byli svědky zásahu rozhodčích do toho scoringu, kdy na místě odhalili šestku, takže 26-26, 1-1 a jdeme do dalšího souboje. Začíná Jaromír Termér, stejně jako v první sadě. Trochu delší, ale stále 9. Osm vlevo, mírně to táhne. Jaromír dělá korekci. Sedm vpravo, máme tady jednobodovou výhodu pro Jaromíra, to znamená v případě desítky už nebude Jan schopen vyrovnat a Jaromír by si připsal 2 body. A je to tady. Jaromír defl 10, to znamená pro Honzu to takový tréninkový výstřel, ale velmi důležitý právě pro, ano, pro to, aby kalibroval tu svoji desítku, kterou bude potřebovat v další sadě, protože tuhle tu sadu prohrál 2-0, celkově tedy 1-3 z jeho pohledu. Ptal jsem... Jaromír Termér 27 bodů. Ptal jsem se Jaromíra, kdy, v kterém roce poprvé vyhrál mistrovství republiky. Říkal, že to bylo někdy kolem roku 2000. Takže je to před více než 20 lety. Je to skutečně mnohonásobný mistr republiky, opravdu zosobněná zkušenost a historie Českého lukostřeleckého svazu a mnoholetý reprezentant a vítěz všeho možného proti svému o mnoho mladšímu soupeři, který je nadějí české lukostřelby a jeho reprezentačním kolegou, který zosobňuje. Věříme tu budoucnost a naději pro další olympijskou sezónu, ve které bychom rádi měli další zástupce a i muže v rámci účasti na olympijských hrách. Tentokrát začíná Jan Vožech. Šest. Určitě si představoval lepší start do této sady. Uvidíme, jak zareaguje Jaromír. Osm bodů, to znamená, že dvoubodový rozdíl, není to mnoho. Devět. Krásný výstřel s razancí. Devět. Stále tedy si udržujeme dvoubodový rozdíl. Osm, to znamená, tady stačí 7 pro další 2 body pro Jaromíra Termera. A je to X. X.
Jan Hožek 23 bodů, Jaromír Termer 27 bodů. A mé panové, i v tomto případě se musím zeptat na fanouškovskou základnu, protože mě to velmi zajímá, kdo přijel dnes fandit Janu Hožekovi až z Plzně. Slyšíme vás tady. Užíváte se opět, ale stejně jako vy, my jsme rádi, že vás tu máme. A co tady je se mnou pana Vršovice? Kdo dneska přijel fandit Jaromíru Termerovi? Děkujeme za velkou podporu pro naše střelce, je to samozřejmě velmi důležité. Město Prostějov si užívá tento víkend opravdu jedinečnou událost. Exkluzivní je to také mimo jiné v tom, že to finále probíhá na našem krásném náměstí. Já jako původem Prostějova, musím říct, že kdykoliv se do Prostějova asi tak si to moc užívám, protože máme jedno z nejkrásnějších náměstí v České republice. A když se to spojí s takovým vysokostím České republiky, Trnčové Lukostřelby, dospělých, jako je to teď, tak je to opravdu velká posta. Myslím, že pro opět bez tady a děkujeme městu Prostějov za tu možnost. Za stavu 5-1 vstupujeme do čtvrté sady, ve které se Jan Hožek pokusí zvrátit nepříznivý vývoj souboje a potřebuje desítku. 9. Trochu další. 10. Posledním šípem Jaromír Termer vede o 3 body. Sedm. A s další sedmičkou se zdá, že máme rozhodnuto, protože 4 body by měl Jaromír Termer trefit. No. No. Ale teda. To jsou přesně ta vítězství, která nejsou s desítkou na konci, ale s celkovým skóre, které stačí. Máme tady tedy mistra republiky Jaromíra Termera 7-1. A mládí ještě musí chvíli vydržet. Aby to těm zkušenějším sebralo s rukou, protože tohle to bylo skutečně krásné vystoupení nového mistra republiky Jaromíra Termera. Stejně jako do Pražský Vršovic, tak i do Kostřeleckému klubu. To Plzně, Jan Hožek a Jaromír Termer, dámy a pánové, naši dnešní finalisté. Tak a tím máme vlastně poslední souboj za námi. Známe všechny mistry a mistryně České republiky, držitele bronzových medailí a za malou chvíli nás budou čekat medailové ceremoniály soubojů dospělých. Poprosíme všechny medailisty z dnešního utkání, kteří budou dekorováni, aby se přišli na shromaždiště. Všichni medailisté tedy, kteří budou dnes vyhlášeni a budou odměněni za své úžasné výkony na 87. mistrovství České republiky v terčové lukostřelbě dnes v Prostějově. Za několik okamžiků, dámy a pánové, bude před námi slavnostní vyhlášení. Počkejte si na ten jedinečný okamžik. Pro město Prostějov je to dnes premiéra, stejně jako pro lukostřelbu jako takovou, protože, dámy a pánové, poprvé v historii mistrovství České republiky se střílí na takovém prestižním místě, jako je náměstí.